ještě jednou krásné dopoledne vám přeji. Jmenuji se Tereza Bořecká a jsem týmovou manažerkou Activity Management v našem projektu SIPO. Náš projekt je podle názvu zaměřen nejenom na profesní rozvoj učitelů, ale také ředitelů. A podporou členů vedení škol se náš projekt zabývá nejenom v klíčové aktivitě management, která je čistě zaměřena na podporu ředitelů a členů vedení škol, tak také například ředitelé, kteří mohou být členy metodických kabinetů, zde mohou získat podporu oborovou a například v procesu adaptačního období mohou členové škol získat další podporu, jak například pracovat, jak podpořit začínajícího učitele. Naše činnosti v aktivitě management, ale i v celém projektu SIPO, se promítají do některých fází podpory ředitele do té sdílené vize, kterou ve stručnosti představil pan ředitel na úvodním setkání ve čtvrtek. A naše podpora v projektu se zaměřuje na některé jenom fáze. A já jsem moc ráda, že jste tady teď měli možnost vyslechnout si podporu ředitelů při tom vstupním povinném vzdělávání. V projektu SIPO jsme připravili aktivitu management a když jsme ji připravovali, tak jsme si říkali, a jako proč, co nás k tomu vede, proč chceme tu aktivitu zaměřit čistě na členy vedení škol, tak jedna z motivů bylo to, že ředitel ve škole, ať má velký tým, tak je vždycky sám. Je ten, co vede, a my jsme ho v tom nechtěli nechat samotného, a proto jsme připravili různé nástroje a podporu tak, aby sám prostě se necítil a věděl, kam se může obrátit. Jedním z nástrojů, který jsme připravili v projektu, je takzvaný model systému podpory vedení škol, který může pomoci členům vedení škol při sebereflexi a také mu poskytujeme prostor pro například sdílení mezi kolegy, pro inspiraci další. A na všech těchto činnostech s námi spolupracují členové takzvané stálé konference ředitelů, což je naše projektové poradní grémium, které se sestává z ředitelů škol různých druhů, pak zástupců zřizovatelů, zástupců státní správy, vysokých škol a také odborné veřejnosti. Členové stálé konference ředitelů mimo plenární jednání pracují také ve čtyřech sekcích podle druhů škol, tedy pracují v sekcích například pro mateřské školy a řeší problematiku mateřských škol, nebo pro základní školy, dále máme sekci středních a vyšších odborných škol a umělecké vzdělávání taky nezůstává pozadu a máme tedy sekci pro ředitele základních uměleckých škol a konzervatoří. Tady členové poradního grémia nám nejenom, že pomohli vytvořit samotný model systému podpory, ale taky s námi spolupracují na přípravě a samotné realizaci vlastních aktivit pro podporu členů vedení škol. Já, protože už jsem tady mluvila víckrát o modelu, tak určitě vás bude zajímat, jak ten model vlastně vypadá, co to obsahuje. V jednoduchosti jsou to čtyři dokumenty, které vám umožňují, nebo čtenáři umožňují odpovědět si na otázku, co se vlastně očekává od role ředitele. Je to taky ten první krok, se kterým se například i uchazeči o roli ředitele už můžou setkat a můžou ho využít k tomu, jestli pro to rozhodnutí, jestli se chtějí stát řediteli či nikoliv. Úvodní dokument je takzvaný manuál, který pomůže čtenáři seznámit se, co vlastně ten celý náš model obsahuje a jak by s ním mohl ve stručnosti pracovat. První částí, o kterou se náš materiál opírá, je návrh kompetenčního modelu, který pomůže tedy čtenáři s tím, co se od něho očekává, od budoucího ředitele, kde se jako ředitel nachází a kam by se třeba chtěl dál dostat.
V tomto materiálu pracujeme se třemi vývojovými fázemi ředitele. Ta první etapa A je zaměřená na uchazeče o roli ředitele až po začínajícího ředitele. Druhá etapa B pak popisuje ředitele, který již rozvinul své předpoklady pro výkon funkce, sbírá další zkušenosti a dovednosti, začíná více vědět a uvědomovat si, co má přesně dělat. A jedná se tedy o ředitele, který už není začátečník, ale ještě není zcela zkušený. My mu v projektu říkáme, že se jedná o ředitele na cestě, který vlastně prochází dál a získává další a další zkušenosti. A poslední etapa C, se kterou pracujeme v našem kompetenčním modelu, popisuje ředitele, jehož zkušenosti a dovednosti mu přinesly určitý nadhled a rozhled a sdílí, spolupracuje a taky podporuje své okolí. Jedná se tedy o zkušeného ředitele, který může být mistrem ve svém oboru. A mimo návrhu kompetenčního modelu ředitele školy jsme také připravili návrh kompetenčního modelu pro zástupce ředitele pro pedagogický proces. Pro zjednodušení práce s kompetenčním modelem jsme kompetence ředitelů rozdělili do 6 oblastí, které dále mají svoje dílčí podoblasti. A v úvodní části každé podoblasti je nejprve vyjádřena základní myšlenka kompetence, takzvaný kompetenční základ, která je dále pak doplněna o další souvislosti, je více rozvedená a celý ten text to potom více doplňuje. Tak jak předchozí materiál nám poskytoval přehled činností, které ředitel potřebuje vykonávat a obsahoval popisy schopností a dovedností, které ředitel potřebuje zvládat a my uměl, tak materiál, který teď máte před sebou, prosím, vznikl tak, že my jsme vzali kompetenční model a vybrali jsme z něho složky, čili takové elementy, které mají rozvojový potenciál. Ukázkou té složky například může být zefektivňování vyučování. A pro vybrané složky jsme pro pilotáž připravili takzvané karty, ta kartu teď vidíte, tady obou stranou jednoduchou kartu, které mají všechny stejnou strukturu a pomáhají uživateli s hodnocením dosažené úrovně kompetencí. Je to, prosím, nástroj pro sebereflexi. A tak, protože to je jedna z věcí, co jsme si velmi uvědomili, že je důležité nehodnotit pořád ředitele zvenku, ale aby jsme mu dali možnost podívat se na sebe, dát mu možnost prostě umět si určit svoji rozvojovou potřebu, což se ne vždycky podaří u nás samotných prostě si říct, co vlastně potřebuji, v čem se chci rozvíjet. A tak z toho důvodu nás to vedlo vytvořit takovouto kartu, kterou nás provází takzvaný virtuální mentor. Je to ten pan s fousy a s brýlemi. A on nám na té kartě a na dalších materiálech klade různé otázky. V horní části karty, tam vidíte ředitele symbolického v červeném tričku, který vlastně dumá nad tím, kde se ta složka, v našem případě zefektivňování vyučování, promítá do materiálu České školní inspekce, do takzvané kvalitní školy, je to materiál, se kterými pracují ředitelé dneska, jsou třeba podle něho jsou hodnoceny školy podle tohoto materiálu. Dále tam máme uvedené vazby na další zdroje informací. A na každé kartě ve spodní části máte takový bílý šestiúhelník a v něm se nachází soubor otázek, které právě mohou sloužit pro tu vlastní reflexi v tom daném konkrétním tématu. Napravo od karty pak vidíte ukázku pracovního listu, kde má člen vedení školy možnost zaznamenávat své odpovědi na otázky a zároveň ho při práci vedeme k tomu, aby se zamýšlel, kde vlastně, na čem to pozná, že to vlastně dělá. Aby hledal ten dopad těch svých
konstatování, když si odpovím na první otázku, ano, dělám to, tak jak to poznám, že to dělám? Tak to je první strana naší karty. A když ji otočíte, tak na druhé straně, v horní části, vidíte ukázky příkladů možných důkazů a následně jsou tam uvedeny tři popisy kvality, které mohou čtenáře inspirovat k tomu, jestli se, v jaké oblasti by se chtěl dál rozvíjet, jak by mohl dál postupovat. A taky mu ty popisy kvality mohou pomoci při stanovení své rozvojové potřeby. Aby si sám řekl, co si chci ještě vlastně naučit, v čem se chci zdokonalit. A jak to poznám? A k tomu potom nám slouží ještě zase druhá strana pracovního listu, kde ho vedeme k záznamu a k prvním krokům nastavování si své cesty profesního rozvoje. Od stanovování rozvojové potřeby ke smart cílu a následně potom, jak vlastně s tím, jak to bude vypadat, až to bude umět. Aby si to dokázal říct, jo, a už jsem se to vlastně naučil. A protože víme, že přemýšlení nad těmi ty otázkami je velmi důležité a velmi, někdy taky pro nováčka náročné, tak jsme ještě připravili třetí materiál, který se jmenuje Plánování profesního rozvoje a jeho první část, kterou nazýváme Průvodcem rozvoje ředitele, tak ten právě pomáhá nebo může inspirovat ředitele k tomu, jak vlastně k přemýšlení nad tím, jaké možnosti rozvoje má a jak poskytuje taky i nějakou inspiraci pro výběr metody a formy podpory. A také poskytuje inspiraci pro sebereflexi, jak vlastně zhodnotit potom, když absolvuje nějakou podporu. Kde to uvidím? My tady například máme uvedenou takovou krásnou cestu, kde je vyznačená právě ta možnost. A to se snažíme vést uživatele k tomu, aby se řekl, vlastně za jakých podmínek já se chci rozvíjet. Tedy jestli chci pracovat na sobě sám, nebo chci pracovat s někým dalším, chci pracovat ve skupině, preferuji aktivitu nebo podporu v online formě, nebo jestli chci prezenční. A jestli bych uvítal tu podporu u mě ve škole, na pracovišti, nebo bych se chtěl podívat na jinou školu, nebo ji chci absolvovat úplně nikde jinde, mimo oblast škol. A taky je velmi důležité, abychom vlastně vedli ředitele také k tomu, vlastně kolik času chtějí tomu seberozvoji věnovat, kolik ho mají a vést ho vlastně k motivaci, k uvědomění si toho, jak moc je to pro ně důležité, taky aby mohli si stanovit priority při tom svém seberozvoji. A materiál nás teda vede taky nad tím, o tom, jaké předpoklady pro rozvoj mám. Tedy jestli jsem proaktivní, abych si vybral tu správnou formu podpory, že když například rád poslouchám, jsem ze začátku pasivní, tak abych si nevybral hnedka nějaký coaching, který mě třeba ze začátku nebude úplně sedět. Jo? Nebo nějakou formu podpory, abych nebyl zklamaný hned na začátku. A poté, co absolvuji podporu, tak jsme připravili ještě pokračování tohoto materiálu, kde ho vedeme k myšlení a přemýšlení, jak vlastně se koukat na reflexy toho, co jsem si zažil při podpoře, jestli ta aktivita, ta podpora, kterou jsem absolvoval, jestli odpovídala té mé rozvojové potřebě, jestli se mi vůbec daří a jak se mi daří to, co jsem se naučil aplikovat do praxe, jestli co konkrétního jsem již vyzkoušel, kde se můj seberozvoj promítá do kultury školy. Jak ten můj rozvoj ovlivňuje tým. Toto jsou všechny otázky, které si ředitelé, se kterými jsme ten materiál tvořili, pokládali, když vlastně absolvují nějakou podporu, protože pořád mají na mysli to, že rozvoj ředitele musí jít ruku v ruce s rozvojem školy. A že tak, jak má škola stanovenou vizi, tak k tomu by mělo vlastně směřovat rozvoj kompetencí ředitele. Být to všechno v souladu. A ve chvíli, kdy je toho, když už má ředitel vlastně celou tu reflexi za sebou, tak aby si uvědomil, že by si měl taky dát chvilku odpočinek.
což je velmi důležité. A pak si třeba zase vybrat další složku a pokračovat dál v tom neustálém sebevzdělávání. Druhou částí našeho materiálu plánování profesního rozvoje je průvodce výběrem ředitele. Jestli si vybavíte na začátku takovou osu, která začínala vlastně motivací, výběrem ředitele, tak my při tvorbě tohoto materiálu, vůbec při myšlenkové konstrukci, jsme si kladli několik cílů, že dobře, my jako organizace můžeme podporovat ředitele, ale my potřebujeme taky, aby i zřizovatel školy podporoval toho ředitele. A pokladali jsme si otázky, jak bychom to mohli prostě provést. Tak nás vedlo to k tomu, že jsme vytvořili takové jednoduché pracovní listy, které zřizovatelům škol mohou pomoci při ujasnění si, jaká je vlastně jejich škola, kterou zřizují. Jaká ta škola by mohla být a jakého pro ní hledají ředitele. Nabízí soubor otázek k řízenému rozhovoru, který má proběhnout v rámci konkurzu. A tím konkurzem samozřejmě nekončíme. My ještě se mu snažíme taky otevřít myšlení nad tím, jaká může být jeho role jako zřizovatele při podpoře nového ředitele. Jak ho podpořit, vyjasnit si ty podmínky hned na začátku. A nezapomněli jsme taky i na pohled uchazeče o roli ředitele. A to především v tom pohledu, že tento materiál mu může pomoci nejenom při přípravě na konkurs, při přemýšlení o tom, jaká ta škola vůbec je, jak by ji chtěl směřovat tam, kde uvažuje, že by se stal ředitelem, ale také ho může nepřímo vést k ujasnění si, jestli vůbec se chce stát ředitelem na téhle škole a co té škole může přinést. To bylo ve stručnosti vysvětlení toho, jak vypadá náš model systému podpory, který jsme navrhli v projektu SIPO. A současně nyní, nebo teď v dnešní době ještě probíhá pilotáž uvedeného materiálu, kde v rámci různých aktivit se snažíme účastníky vést k tomu, jak je možné pracovat s našimi materiály, že slouží pro ně, pro jejich sebereflexy, pro jejich rozvoj a taky sbíráme od nich zpětnou vazbu. Na základě zesbírané zpětné vazby pak budeme tyto materiály revidovat, upravovat, protože ne vždycky se všechno podaří naoprve. A já jsem moc ráda, že získáváme pozitivní zpětnou vazbu, což je moc fajn. Samozřejmě máme výtky, co se týká třeba grafické úpravy a některých dalších doporučení, které nám umožní karty udělat lepšími. Tak především právě ty karty, které vy jste dostali tady do ruky na ukázku, jsou vnímány jako velmi vhodný nástroj pro sebereflexy. Na což jsem moc hrdá za náš tým v projektu, který to takto zvládl. A my nejenom v rámci pilotáže nabízíme různou ještě podporu vedení škol, ať jsou to workshopy, individuální nebo skupinové konzultace, tak nabízíme další formu podpory, jako je například online bench learning, který účastníkům vedení škol poskytuje prostor pro vzájemné učení a učení se od jiných na základě inspirace z konkrétní školy. To online aktivita, taková jednoduchá, tak a první informace z těch online bench learningů jsou velmi pozitivní, tak já věřím, že se nám to podaří dovést do zdárné dokonalosti. A protože víme, že dnešní doba na ředitele je velmi náročná a pořád se ředitele musí o někoho starat, tak jsme při přípravě oblastních konferencí, které taky máme tady ve formátu online, se snažíme nabídnout jiný pohled na profesní rozvoj a v něm nezapomínáme hlavně na well-being učitelů a ředitelů. A to nás vedlo k tomu, že jsme připravili online konferenci s podtitulem Lázně pro ředitele škol. Jejím cílem tady té konference je, nebo té sérii konferencí je především
ukázat, že věnování se svému psychickému a fyzickému zdraví a také odpočinku, že není ztráta času, ale je to investice do dalšího růstu. Tak já moc děkuji za prostor a věřím, že naše konference tady v těchto dnech vám přináší nejenom vzdělávání, ale také i možnost odpočinku. Děkuji moc. Tak jestli prosím máte nějaké... Jestli prosím máte nějaké dotazy nebo připomínky, budu velmi ráda. Děkuji moc za tuhle prezentaci. Možná pro kolegy, kteří s tím projektem nejsou bezprostředně seznámeni, dal by se nějak naznačit časový rámec toho, co tady bylo představené? Projekt SIPO byl zahájen v roce 2018. Model celé podpory pro ředitele škol byl dokončen, návrh toho modelu byl dokončen na etapy a finální podoba byla v loňském roce, čili v roce 2021 a od té doby probíhá jeho pilotáž. Takže teď máme krátkou dobu na pilotáž, ale věřím tomu, že pozbíráme dobrou zpětnou vazbu, kterou už teď máme. Jinak aktivita bude probíhat ještě do června, nebo pardon, celý projekt SIPO bude probíhat do června 2023. Děkuji. Thank you again for the wonderful presentation. Opět děkuji za skvělou prezentaci a organizátorům za to, jak vlastně jste volili ty přednášející, abychom si mohli udělat ucelený obrázek. Pokud jde o kvalifikační programy pro ředitele a kvalifikační programy pro vedoucí pracovníky ve vzdělání, na tom pracujeme od roku 1996 a myslím, že jsme dostali dostatečně zpětnou vazbu, že vlastně všechno, co děláme, je dobré. Pokud tomu rozumím dobře, vy se snažíte podporovat vlastně jakýkoliv typ škol, je to tak, jestli tomu rozumím správně. Možná, že ten Google Translator nebyl úplně ideální, pokud jde o ty kompetence. My myslím, že máme velice podobně to nastavené z toho, co jsem si tady přeložil. Vy jste nepoužívali koncept metody dotazování, s čímž my hodně, hodně pracujeme. Před několika lety jsme zapojili vlastně tyto rozvojové programy do našich běžných kvalifikací vedoucích pracovníků a myslím si, že ty vaše karty jsou skvělé. My jsme zjistili, že je potřeba mít vždy pevně daný kontext. Já si myslím, že tady je krásný na těch kartách vidět, jak se snažíte propojit rozvoj jednotlivce s rozvojem instituce a zároveň tam zdůrazňovat i tu duševní pohodu. Vy tady máte také konferenci ředitelů, aspoň takhle mi to přeložil Google. To znamená, že ty, které se snažíte podporovat v rámci programu, pak ještě mají možnost podpory ze stejné úrovně. Myslím si, že nebyla to vlastně otázka, nebyla to žádná otázka, já na to bych měl spoustu otázek, ale to bylo čistě takové potvrzení si. Děkuji moc za komentář a za vysvětlení, to velmi potěšující. My v projektu SIPO jsme chtěli především navrhnout nástroje, které by naše organizace mohla v budoucnu používat a při právě plánování dalších programů. A
Stálá konference ředitelů, o které jste hovořil, je seskupení nebo uskupení různých osobností, především ředitelů škol, tam je největší část členů právě, kde my sbíráme od nich informace o tom, co vlastně ředitelé potřebují, diskutujeme s ním, co v danou chvíli, když chystáme aktivity, na co by mohly být zaměřeny, a právě ve spolupráci s nimi vznikl ten koncept lázní pro ředitele, které jsme poprvé konali v dubnu letošního roku, protože po období covidu a dalších náročných situací, které přicházely do škol, jsme si říkali, že ředitele se pořád o někoho starají, tak bychom byli rádi, aby nám mohli dovolit postarat se tak jednou o ně. Moc děkuju. Thank you, and Slovenia, congratulations. Děkuji, Slovinsko, opět. Myslím si, že se tím krásně doplně první část předchozí prezentace. Mohu jenom souhlasit s tím, co říkal tady kolega z Finska. Chtěla bych říci, že to všechno je vlastně potvrzením toho, že vy i my děláme, se věnujeme správné věci, zaměřujeme na správnou věc. Já bych ráda tady doplnila, že kromě programu, který byl představen tady v té předchozí části, způsob, jakým vy se věnujete vlastně tomu kompetenčnímu modelu a dalším formám podporu, jasně ukazuje, že nejenom ten program jako takový doplňuje nebo přidává hodnotu, ale veškerá ta další podpora vlastně dostane ten program ještě víc. Vy se tady zmiňovala semináře, workshopy, individuální podporu. To si myslím, že to je to, co opravdu dostane ten program někam nahoru. A chtěla jsem položit otázku k bench learningu, protože to úplně nevím, co to znamená, co si pod tím mám představit. A jestli byste možná mohla říct i něco k zástupcům ředitelů. Já nejdřív začnu s tou druhou částí otázky. Všechny naše aktivity jsou otevřené i zástupcům ředitelů. A já jsem zmiňovala, že kompetenční model obsahuje návrh kompetenčního modelu pro zástupce ředitele pro pedagogický proces. Tím, že naše školství je velmi různorodé a každá škola je opravdu individuální, tak je velmi těžké vůbec připravit nějaký jednotný koncept pro zástupce ředitele, protože záleží, jaké tam máte sestavení týmu, tak jsme chtěli udělat aspoň ukázku toho, jak by ten model mohl vypadat pro zástupce ředitele. Reflektuje stejné oblasti, jako je koncept pro ředitele škol, a je, dá se říct, takovou určitou podmnožinou kompetencí ředitele. V některých kompetencích může zástupce ředitele například dosahovat vyšší úrovně, protože na něho jsou některé věci delegovány, ale může ho inspirovat k tomu vlastně, jak procházet dál, jak se může v kterých oblastech rozvíjet. A k tomu konceptu online bench learningu nás inspirovalo to, že máme ředitele, kteří mají spoustu inspirativních příběhů. A chtěli jsme, aby docházelo právě ke sdílení dovedností, aby jsme si vyzkoušeli možnosti, jak podpořit členy vedení škol v učících se komunitách, prostředí vůbec učení se navzájem, tak aby ředitelé nebyli, nebo členové vedení škol na to nebyli sami. A ten koncept v online prostoru je takový, že máme ředitele nebo paní ředitelku z hostitelské školy, zároveň máme, nebo je tam celým tím bench learningem, je ředitel hostitelské školy ve spolupráci s konzultantem, který umí používat ty naše karty pro sebereflexy. A v prvním setkání se účastníci vlastně inspirují příběhem ředitele školy, jak se jeho kompetence v daném tématu, na kterém se domluví, vlastně
projevují, jak to ovlivňuje chod školy, jak například teď na konkrétní věc máme pana ředitele z mateřské školy s tématem vize v mateřské školce a etický kodex v mateřské školce, tak pan ředitel sdílel to, jak vlastně šel na tu cestu tvorby vize, sdílené vize ve školce, jak šli na to při stavbě etického kodexu, co se dělo, nedělo a zároveň různými aktivitami i v tom online prostoru se snažíme zapojit účastníky o sdílení, jaké oni mají zkušenosti při zavádění tohoto tématu, nebo kde byly třeba slepé cesty a společně se snažíme najít to, co by vlastně pro ně mohlo být zajímavé a taky identifikovat to, co bychom my jako ředitelé potřebovali k tomu, aby jsme v tom daném tématu to dokázali zvládnout. Čili na tom prvním setkání si účastníci odcházejí s tím, v čem bych se chtěl zdokonalit, nebo co bych se chtěl naučit, abych to vlastně dokázal v tom tématu posunout dál v mé škole. A máme takové jako rozmezí 2 až 4 týdnů, kde se znova potkáme. Na začátku samozřejmě proběhne nějaký raport a následně se dostáváme k tomu, jaké jsou vaše první akční kroky, jak jste si na tu dobu, co jsme se neviděli, nad tím přemýšleli. Pro co jste rozhodovali a dáváme tam prostor pro diskuzi ve skupinách, aby se o tom mohli pobavit mezi sebou, aby si mohli říci v bezpečném prostoru, kde jsou jenom ředitelé, si říct o tom, nebo zástupci ředitelů, nebo vedoucí učitelky z mateřských škol v tomto případě, jak na to by šli, jestli tam vidí třeba kolegové nějakou slepou cestu nebo nějaké úskalí toho, tak aby vlastně se učili z těch příkladů od ostatních, aby nemuseli znovu objevovat kolo. A po té, co skončí, tak samozřejmě jsme rádi, když od nich slyšíme zpětnou vazbu po nějaké době, ale většina těchto procesů je na delší dobu. Takže uvažujeme, že je znova svoláme vždycky po těch bench learningsích, aby se znova jsme se setkali a zeptali se, jak jsou na tom, jak se jim daří, nedaří a tak dále.